být zase u dalšího pátku, už do 20. A jo, já se vyhodnu nic, že jsem musicboxl. Vyjde ma tady půjdu na nějaký věci. To je sem. To je trochu dílny, jo, že se počítá to tak malinký. Jo, nevím, co se počítá to. Tady jsem chtěl něco dát, ale už nevím co. Už jsem to zkušuje pojít, krásně asi držu, to je na nejzajímkého. Jo, tady takhle je zamotný světa. Mohl se dát sem dveře, ale jestli víš, že tak. To by se asi nazval. Tak asi. Obchod, no já nevím. Takovou místo snědku. Asi myslím si. Jo, to asi ví, že jsem udělal prostě to. Tak tady jsem už řekl. Sednout. To tam ještě mám tyho. Já to jsem bez objem, že musím načít to. Mera jde, to jsem ukazuje, že tady mají. A jo, a zase píš jak si ně, tak to. Tak to jo. To byl vždy, jaký je to jenom. Mohl se jak to úplně to mají. Hodování. Ok, dobře, nech se vám pustit do té další místnosti. Doufám, že se taky tam vysvětlá pomění třeba. Dneska je tam pěkně. Minecraftu myslím, jo? Myslím, že ok, to jsem chtěl, tak tady jdu dělat něco, jo, tady prostě máte hezký výhled. Mohl to být i takhle, jako jednodušší, po ten vstup. Kdybyste měli jako, já se nesedne tohle. To už je bok, takže takhle. Tohle je teď hustý, kámo. Tohle určitě. Tyhle, tohle je teď bych tam vyjde do švěcince, teď vyjde hlavní. Jo. Dokud tam už se není nic psali, že z této místnosti uděláme kancelář. Ano, už bych to chtěl jako kancelář. Okay. To já nebo třeba proč ty, no, já se říkám, že potřebuji. Já s ním, ale já potřebuju pit stone. Já budu ten. Já si potřebuji ten kastrík, potom potřebuji páčku domů. Potom potřebuji půdy. Tohle určitě potřebuji a pak nějaký... já to mám ty čištěn, co to je. Prostě... Jo, tady to je, putík, půlbok, jo. Uděláme se, jasně, protože to je lice, která je nejnovější, když tu konce já až. Všichni jsou všichni okna, tak to. Já jsem udělal ten styl, že by tady prostě byl. Jedna, dva, tři. Ne, ale. Když tady budou dvě, když dole. Jo, ale nejdřív tady musím mít. Vlastně, tím. Tady tohle. Jde. Ká. Ne. Nevím, co tam bylo, tady, ale, jo, pistol, tady se zjistím, že tam chybí. Kam jsem se ty... Okay.
sind Dresden. Kann man euer Tempo erst. Glaube, das ist schon okay. Sonst glaube ich, das muss ja schon sticky, ne? Du. Pusi sticky to nejmo zvejábat. Víš, jak jsou ty? Je to dní. What the fuck? Okay. Jo, já to se s ním připočním, že jo? Storyview. To je... No. Ty už jsem dát. Tohle to já zruším. A jdu. Sekre, to furt nebylo to. Teď použijem bok. No. Nějak takhle, aby to bylo. Jo, tady bude jasně, takže tady bude blok. Sekre. No, to je tomu všechny, je to to mě úplně. Tak. Penseář. Je to hotová? Můžu sednout, tak jako. Co jste já, tak to by bylo skvělé. Čím bych si můžu se otáčet sebe, tak to je sebe kanceláře někde. To se skvělé. Tak, to jsem dělal všechno. Ty vole, já furt zupím na to, aby... Nebude asi nějaký servit, jo, ne? Všechno. Funguje dobře. Zase mi radši to funguje jak tak málo. Protože vážně se... Já jsem tam ten... Mají pistón. No mýho inventory. Kde bych se mohla začít nějaký ty mody, ale nemám na to týdět čas. Jsem když jsem ty mody jako sekal. Tak by to nebylo jako na jako dokoukatelný. Smysl. Já budu tady ty dřevý. Březový asi. No. Tu bylo už jak sečit. Že prostě mají takový exání výhled, mají tady ten výhled. Jo, to bude aspoň sečit. Tak, tohle máme. Ještě se nám ty... Já jsem se... Ok. Chci mít nějaký ty dřevěný a ok. Kameny je u těch asi něco dveřů. Já budu si vědět, ty co mají dveře. Ok. Když bude takhle jako reakovat. Takhle. No, ale tak. To už je pořádný šatý. Ok. Já ještě u té druhého. Ty dveře. Máš
zase, že to bude jednodušší. Musím jít dořez z tmavýho. Kdyby dořez zase. Tak jsem udělal. Jo, a tam dát ty. Jo. Ne, ty až potom. Tak. Takhle to vypadá. Nejsem designer, ale tohle by bylo hezký. A teď jenom. Takhle. Jo, tak je to pěkně udělaný. Ja. Teď tak, je to video. Prosím. Umím to nejít, ale je to zajímavé, protože tady tu možnost se poživit, ty pátá. Dobrá, ať má náhodě, já nevím, jak chci dělat. Je tady tu video. Ale co už. Dobrá, už jen. Tak jo, nejít až vlastně to, no, tu chuje, ale vidím ty tady budovy. A tady nikde by jsem, jako je tady ta jediná místo, si jo, tak jako, ne, něco by jsem se nechodal, jen ty lampu, stone lampy, udy to je. Okay. A něco z toho asi a nevím, co bys tam mohl dát. Já vím, uděláte nějakou tu modelovou. Uděláte nějaký pokrok aspoň. Teď třeba můžu vidět, už nemůžu vidět. Hej. Zůčas už máme řešenou. Tohle bude spawna, ale to bude ten výhled, nicméně. Ježi, už to musím udělat. On to je skrátý, že jo. On je tak 90 skrů. Gay, to určitě je tady. Jako, kdyby jsi byl gay. A se vám pokážu se jaký půjdu. To je šatní. To já nejen sík. Že to by pokoje? Ten to ještě někdo to ví, ale to znamená, že to nebudu dělat takhle. Se nebude tam to skoro vidět. Jo, já můžu dojít k dveře, jasný. No, takhle by to možná šlo. No. To musí do těch boku a vybírat si. Jo, to je prostě, to chci dát tam zelenou. Tak. Víš, jak dáme. Takhle by to možná šlo, tady klikuju. Pěkný, že máte ten výhled blízko, jo. Když říkají tma. Tak mu zase dát. Měl to docela čas na to nějakým komandem, jestli jste já mám vždycky jako magnet. Vidím dešti. Tak. To jsem si jde prošel. Ty auto mini. Čekej mi, to můžu mini.
Ale bylo to tyto části, jo, na tu vesnici výhled. To je výhled, dveře, tady je to zkrátka. Chci se hledat, to jsem skvěle dobře. Já se to ani poskyl celý. Já se to nechal. Na ten dopad se to určitě vynechal, to určitě. Tak. Vždycky je tu kanceláří. A jde i vidět ta půlka té střechy. Když mu to není tak, že jo. Tak je to poschrný. A tady je jeden podpor do jedničovskou toho, jo? Jeden podpor do jedničovskou. Je to velký okno a jde tam je kousek té třechy, co si děláš. Sen, jsem se, že to ani nebude ani viděl, on bude kurva vidět. Ne, jo, no, ale to je, asi, že jo. Ty nenáma je prostě... To si děláš, jsem. Jo, a uděláš exit. Jsou se naše šipky. Že tam je exit, anebo bys mohli ten exit udělat. Že by Foxy leftnu, jo, to zase ne, že to je co. Co je to? No, Foxy je jiný jako tebe, ale... Jsem tak jako... Michal? Takhle. Já se zůlovsko. Když ho křičíš v temnojitě, jak už říkáš, takže ty, aby se měl v klidu. Tohle to udělá se celý takhle. Po Foxil jsem udělal to nejlepší, tak aby mě Foxy výhled. Že jsem udělal pocit pici a aspoň něco. Jo, že se dějí Foxy, jo. Si dělám to rozudělám takhle. Myslím, že to bylo být o ten jeden a ten, no. Sečí, že to... No, ale ono to na ten vás je zase. Přijde dovnitř. No. Už tak ten, tak tady jsou ty. Takže to musím na to. Jo, a tady asi nic, jo, ne, tak tady je to skvělý to vlnou. Ale tady... Ups. Když jednu badu jsem udělal, aspoň něco. Tady máte stage. Co byste potřebovali? Já to jako poskyn aspoň. Tady takhle ty na uličky a to aspoň jen takhle. Takhle jednoduše. To stage není vidět, protože je. Plus ještě z toho do... Takhle, takhle. Jo, z tady toho. Jo. Ano, a tady už jsem já, to je tohle moje místo. Vlastně, tu už patří mě, ty jo. Jsem to zapomněl. To se zřejmě nějaký panty. A já to dělám jedno sklo. Na dva mi to asi nemůžu dělat. Zase nemůžu. Kolikrát? Mě to nějak si poseknu, že to nechci. No se tady ta věc. Se zapojí, že to chodím na... A! Tady to chtělo, jo, tady dáme.
Так. Už tam už je ten... Stop, že jo, jo. Tam už ten sub. Tam by asi... To je, jak je to ukládat? Jo, tohle by možná šlo, tohle by bylo asi hodně super. Je to ty buskrny, je úplně, jo. Ne, skoro. Ups, to jsem nechtěl. To taky ne. Vůbec ne. A že by to bylo tady. Jo. Tak. Ty nemůžeš zabít v okno? Taková zima? Tu budíku už. Krucená? Zatavně vrty. Ty jo, no to už. Já ta čady. Zavřu okno. Tu blkotá. To je něco nejchlejí, ty duchovci, fakt. Ten musí kecat do těch lidí. Aby tu ne, oni se tak... Když natáčí, tak vám musí řvát, aby lidi poslouchali, ty vole, já to musím nějak vystřínil. Na to musím vystřínil, ale nebudu mít nějaký povrch kvůli tomu. Jaj, tady já nepotřebuju mít ty okna, tady jsou záchody. Ale tady to potřebuju, tady je ta hlavní část ty pizzerie. Ta počuva, jestli babka zase bude kecat, tak se strapní. Bože, já táčím, no ale ono to neví, bože je... Prostě... Vidíte, ten druhý kruhu, co bože jsou blbý, ale prostě neví... Že jim, že jim natáčí a to. Dokonce jdou posilkat. Ne, jestli je to tako... No, tak to je asi jo. Ať se mi nějaký to okna. Jsem už... Ale se no, to je takový škoda. Kam už je okno? Kam? To je to úplně či... Vystavěný týma. Jo, bože, tady druhý patro. Já půjdu úplně. Když natáčím, tak babka bude mluvit, to je jak sváva, já na svávy, tak když natáčím, tak babka musí mluvit, tak kdyby se chtěla to úplně je mimo, a neví, že natáčím, tak má musí, já budu mluvit, budu zvát, to by se já natáčím. Vy, až to uvidíte, tady to video, dámy a pánové, tak si říkáte, že důchodci jsou úplně blbí. Vy to říkáte několikrát, že natáčíte a že prostě jsou ty důchodci úplně blbí. Oni jdou a udělají vás co je a ještě nám udělají ústudu. To jsou blbí, co? Nejčím by se nedal do nová důchodce, aby se tam užili jeden den. Jsi babka, to je potřeba jíst, to už je mimo. Ještě do komentářů, dámy a pánové, jestli se dá svatač moci. Bož babka to není, já si mám klid. A uděláme takový stream. Noci. A šat, vydám, babka se vidí, že udělá hopost, no. Že jak lidi dělají to musím vydat s babkem, ale to dějí usáci, že já nebudu... To je uvídač, není sice jídač okna. Zase, u toho ječe nebudu to...
Bo v kaze stepní, třicí, tětem, ať, já to se jak vydám. Pořík je co mimo. Pořík nikam jinam, než jsem. Se už tady nějaký babky, ty srdčí mozek. Dát nikam jinam. Tak. Kouno. Už je to co? Jo, tak to už jen, to je jak ty boní. Já furt vím, že to je jiná místnost, která to je, ale ne, je to od Bonnieho. To je takový furt Bonnie vlastně. No a to je ta chodba. Prostě, babka se stepní, to je jednoduchý běhá na zás. A babka tomu nevěří, protože co je beba, jo? Zabije beba, zlý nerozumí ničemu. Bože, asi kůra mimo, ne? Tady se to teď. A to je co? Boky. Tak už to nechám na té zaděny. Jo, já už nestane. Foxy. Jo, tak to už je, jestli dostane, ok. Okna už jsou hotový. Tady je pipta. No, víte. Vystačilo mi to. A po dnešku je to asi všechno. Dneska se měl něco stavit, ale mám na plánu úplně něco jiného, takže sorry. Jo. Od sebe omlouvám. Ale jako babka, která neví, že natáčím, jo. Mám 26 minut natáčení. Až já to vydám, tak babka se staví, co se něco tam. To už zase z mých videí. Že vždycky, když natáčí, jak se tam uvědí babka, že jo? Klasika mě, vždycky mě klasika. Pojď vždycky. To je jiný youtuber, pojď to já. Pojď, to mám vždycky já. Co jak se ty jako důchodci strapňujou, co se nejde na ten? To já si vidět na těch Američanek, jak se ty důchodci strapňujou, jak neumí nic, co? A tady to má i tady Česku. Každý důchodce, ty, já to natáčím, a babka, já budu řád, aby jsem se stapnil na internetu. To důchodci chcou, aby se stapnili se celým světem. Bože, i se celou Amerikou, a však, myslím, že budu natáčet i anglicky. Já anglicky umím, ty videa, ty jsou úplně starý, tak se tam anglicky, jo? Tak se tam ještě jdou kouknout. Úplně dole, oni jsou úplně dole, takže už je to kolik let? To je 5 let? 6 let, myslím, že už to bude 6 let. No 7 let, já už nevím, kolik to už je let. Já se na to bude dělat, kolik už je to let, ale nejsem to čas. Ale možná by se mohl udělat stream. Myslím, že ano, protože ano jdu na 8, ale to bude to druhý patro. My počtu musí jít druhý patro. Plus minus, to mi zůstane celým to patře. Mi zůstane vážně to druhý patře. Jo, že máme peníze. My schvíme do... Ne, skrivu. Když máme, když jde na to smlou. Jako, já se že něco s tím vydá tak, ale aby to bylo pořád takový zajímavý, že to vydám teď. Teď a hned, jo. Takže jo, uvidíme se u dalšího videa, já se vím. Čus.